Ahoj, já jsem Deflektor, nové video a tentokrát vám po delší době přednesu jednu kapitolu z knihy Petra Wollenbena Tajný život stromů. Konkrétně se bude v této kapitole jednat o tom, jestli mohou být stromy nemocné, no a jak to vypadá. Každopádně kapitola jako taková se jmenuje Nemocný strom. Tak jo, jestli vás tady toto zajímá, tak se pohodlně usaďte a já vám můžu slíbit, že to nebude moc dlouhé. Tak jo, jdeme na to. Nemocný strom. Ze statistického pohledu mají skoro všechny druhy stromu potenciál k dlouhověkosti. Ve vzpomínkovém háji mého revíru se mne ti, kdo si kupují strom, opakovaně ptají, kolik let si jejich exemplář může dožít. Většinou si vybírají buky nebo duby, u nichž se normální hodnota podle současných poznatků pohybuje v rozmezí 400 až 500 let. Avšak, co může statistika vypovídat o jednotlivci? Stejně jako u nás lidí, vlastně nic. Zdánlivě předurčená cesta stromu se totiž z mnoha důvodů může náhle změnit. Jeho zdravotní stav závisí na tom, jak stabilní je les, jakožto ekosystém. Teplota, vlhkost, intenzita světla by neměly výrazně kolísat, protože strom reaguje velmi pomalu. Avšak i tam, kde jsou vnější podmínky optimální, neustále číhají houby, bakterie, viry a hmyz na svoji šanci, kdyby mohli konečně využít svou příležitost a udeřit. V zásadě jim to může vyjít jen tehdy, když strom vybočí z rovnováhy. Za normální situace si dokáže síly přesně rozdělit. Velikou část jich využije pro běžný život. Musí dýchat, neboli trávit, zásobovat své spřátelené houby cukrem, každý den trochu povyrůst a ponechat si tichou rezervu na obranu proti škůdcům. Tato rezerva se dá kdykoliv aktivovat a obsahuje druhově specifickou řadu obranných látek úctyhodného kalibru. Jde o takzvané fitoncidy. Jejíž antibiotický účinek prokázali na nejvýš působivé pokusy. Leningradský biolog Boris Tokin popsal již v roce 1956 následující jev. Když ke kapce vody, v níž žijí prvoci, přidáme nepatrné množství rozemletého smrkového či borovicového jehličí, živočichové ve vteřině pomřou. V téže práci Tokin konstatuje, že díky fitoncidům, které jehličí vylučuje, je vzduch v mladých borových lesích téměř sterilní. Stromy dokáží své okolí doslova vydezinfikovat. To ale ještě není všechno. Ořešáky bojují látkami obsaženými ve svých listech proti hmyzu a sice tak účinně, že můžeme dát zahrádkářům následující doporučení. Pokud zatoužíte po útulné lavičce, rozhodně ji postavte pod koruny ořešáků. Tam je pravděpodobnost, že vás štípne komár nejmenší. Fitoncidy jehličnatých stromů snadno ucítíte. Je to právě ona kořenitá lesní vůně, kterou můžeme intenzivně vnímat za horkých letních dní. Pokud se pečlivě nastavená rovnováha růstových a obranných sil vychýlí, strom může onemocnět. Příčinou bývá například úmrtí souseda. Na korunu pak najednou dopadá spousta světla a jedinec začne dychtit po intenzivnější fotosyntéze. Zcela smysluplné, zvláště když se taková šance naskytne jen jednou za 100 let. Strom stojící pojednou v plném slunečním světle všeho nechá a soustředí se pouze na růst svých větví. Také musí, protože kolegové v jeho okolí dělají totéž. Takže se mezera v krátké době zhruba 20 let uzavře. Výhonky se rychle prodlužují a za rok si místo několika milimetrových položek připisují až 50 cm. Spotřebovávají tak sílu, která pak už není k dispozici pro zahnání nemoci a parazitů. Když má strom štěstí, jde všechno dobře a poté, co se okno uzavře, je památkou na ně znatelně větší koruna. Hrdina si dá pauzu a opět se vpraví do své osobní rovnováhy sil. Běda však, když se v opojení růstem něco pokazí. Houba, jež napadne pahýl větve, podél mrtvého dřeva putuje do kmene.
kůrovec, který si do bořitele nebes jen tak náhodou píchne a nezaznamená žádnou odvetnou reakci. Stačí chvilka a neštěstí je hotovo. Na první pohled zdravým kypící strom je postupně stále více napadán, protože mu chybí k energie, k mobilizaci ochranných sil. První symptomy po útoku se objeví v koruně. U listnatých stromů náhle odumřou největší vitální výhonky. Do prostoru pak trčí silné pahýlí větví bez postranních haluzí. U jehličnanů je prvním projevem zkázy, že už neudrží na svých větvích tolik ročníků jehličí jako předtím. Nemocné borovice mohou vykázat už jen jednu či dvě generace jehličí místo původních tří, takže jejich koruny znatelně řídnou. U smrku se k tomu připojuje i tzv. Lamelový efekt, kdy ratolesti chcíple visí z větví. Záhy začne na kmeni ve velkém praskat kůra, pak už proces pokračuje rychle. Zimní vichry ulamují neživé větve a hynoucí koruna klesá nezadržitelně dolů jako horkovzdušný balón, jemuž někdo otevřel ventil. U smrku je to vidět mnohem lépe. Uschlý vrcholek nápadného stromu zřetelně kontrastuje se zelení spodních, stále ještě vitálních pater. Živý strom vytváří ve dřevě rok co rok letokruhy, protože je tak říkajíc k růstu odsouzen. Kambium, tenká průsvitná vrstva mezi kůrou a dřevem, vylučuje ve vegetačním období dovnitř nové buňky dřeva, směrem ven pak buněčnou substanci kůry. Pokud strom už nedokáže zesílit, umírá. Alespoň jsme si to tak dlouho mysleli. Badatelé objevili ve Švýcarsku borovice, které se navenek zdály být zdravé a bohaté, obdařené zeleným jehličím. Detailnější průzkum po skácení či navrtání nicméně ukázal, že některé exempláře už více než 30 let svému dřevu nepřidali ani jeden jediný letokruh. Zelené borovice a mrtvé? Stromy napadl kořenovník vrstevnatý, což je nesmírně agresivní houba, a kambium odumřelo. Kořeny však dále pumpovaly vodu trubkami ve kmeni do koruny a zásobovaly tak jehličí životně důležitou vláhou. A kořeny samotné? Když je kambium mrtvé, nežije ani kůra. Odvádět cukrový roztok z jehličí dolů už nelze. Takže to by mohly být pouze zdravé sousední borovice, které pomáhaly churavým kamarádům a zásobovaly jejich kořeny živinami. Kromě nemocí si mnohé stromy během svého života způsobí i různá poranění. Ta mohou mít několik příčin. Například se vyvrátí sousední strom. V hustém lese se nedá zabránit tomu, že přitom pohladí několik nablízku stojících kamarádů. Stane-li se to v zimě, kdy je kůra poměrně suchá a pevně přimknutá ke dřevu, nic zásadního se neděje. Většinou se odlomí jen pár větví, poškození, po němž za pár let už není ani památky. Závažnější jsou poranění kmene, k nímž dochází hlavně v letních měsících. Tehdy je kambium tenká růstová vrstva mezi dřevem a kůrou plné vody, průhledné jako sklo a kluzké. Pak stačí jen malá síla a vnější pokožka se snadno odchlípne. Poškrabání větvemi padajícího souseda může mít za následek rány v řádu metrů. Jauweis. Vlhké dřevo je ideální přistávací plochou pro houbové výtrusy, které jsou už za pár minut na místě. Z nich vyrostou celé pleteně hub, které se neprodleně pustí do dřeva a živin. Zpočátku nikterak závratnou rychlostí nepostupují. Dřevo prostě obsahuje příliš mnoho vody a i když si houby ve vlhku libují, je crčící horko jejich smrt. Vítězné tažení do nitra kmene tak zprvu brzdí nasáklé vnější bělové dřevo. To je nicméně obnažené a může u povrchu vysychat. Začíná závod, pomalý, leč sveřepý. Houba se dostává vpřed tak dalece, jak běl vysychá. Zatímco se strom snaží uzavřít svoji ránu, tkáň na okrajích poranění šlapé na plyn, jen aby co nejrychleji zarostla. Za rok pokryje až 1 cm zraněného dřeva. Nejpozději do 5 let je třeba zavřít krám. Rána se pak potáhne novou kůrou, strom zase může zevnitř zavlažovat poškozené dřevo a troufalou houbu usmrtí. Jestliže však agresorka pronikla zběle do jádra dřeva, je pozdě. Tato neaktivní zóna je suší, pro útočníka tím pádem ideální a strom už není schopen zareagovat. Zda má ještě nějakou šanci? Záleží především na šířce poranění. Všechno, co viditelně překračuje 3 cm, je kritické.
Avšak, i když houba vyhraje a pohodlně se usídlí vnitru stromu, není ještě vše ztraceno. Může se sice ničím neomezována vrhnout na dřevo, většinou ale přitom nikterak nespěchá. Než všechno sežere a zpracuje na prst, může uplynout celé století. Strom přitom ani v nejmenším nestrácí stabilitu, protože do mokrých vnějších letokruhů běle se houba rozšířit nemůže. V krajním případě je dutý jako trouba od kamen a právě tak stabilní. Vyhnilého exempláře nám nemusí být líto, protože bolest totiž necítí. Důvod? Vnitřní dřevo je zpravidla už v klidu a neobsahuje žádné živé buňky, zatímco vnější stále ještě aktivní letokruhy přivádějí do kmene vodu a jsou tak pro houby až příliš vlhké. Pokud se strom zdárně vypořádá s poškozením kmene, tedy uzavřel zející ránu, může dosáhnout stejně vysokého věku jako jeho nedotčení kamarádi. Někdy ovšem, hlavně za tuhé zimy, mohou staré rány začít znovu hrát roli. Pak se lesem ozve rána, jako když vystřelí z pušky, a kmen se podél linie svého zranění zase otevře. Příčinou bývá nestejné napětí ve zmrzlém dřevě, které má u stromu s tímto příběhem velmi nerovnoměrnou konzistenci. Tak a to je konec tady této kapitoly. Nevím jak vy, ale já jsem se zase dozvěděl spoustu nových zajímavých informací. Každopádně mě napište do komentářů, co na to říkáte a jestli i vy jste zjistili něco nového. Prozatím se s váma loučím, mějte se moc hezky, užívejte přírody a čau příště.